Do Unipetrolu nastoupil Marek Švitajevsky v roce 2010 a o 3 roky později se stal jeho generálním ředitelem. Unipetrol je významnou skupinou v oblasti zpracování ropy a petrochemie ve střední Evropě. A v loňském roce společnost dosáhla nejlepšího finančního výsledku v historii, zahájila klíčovou investici do nové polyetylénové jednotky a ve spolupráci s Vysokou školou chemicko-technologickou otevřela univerzitní centrum. Marek Švitajevsky je velkým fanouškem litvínovského hokeje.